camminare.
Zvedněte prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míry. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, muzeum Přestup na linku C. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, mostek, přestup na linku B. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Ukončujte prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Zavírají.
Navržívané zlovy. Přestup na autobus směrem jiště. Přestupil vás. Tak to je
nemocnice Motol, konečná stanice. Vystupujte prosím vpravo ve směru jízdy. Terminal station. Please exit the train.